Žena čúrá do sklenice, aby ušetřila na vodě 200 korun měsíčně. Tu skladujem svoj moč. V snahe ušetriť peniaze som začala cikať do sklenenej fľaše. Tohle jsou extrémní šetřilci, já jsem sklenicová panda a jdeme na to. Columbus, Ohio. Proč je to vždy v Ohiu? Boha jeho, však i v Kalifornii je plno random lidí. Ohio je nějaký speciální spawn point? Toto je moja spálňa a dobrovoľne uznávam, že je hrozná. Nicméně máme tady paní Viktorii, která dobrovolně přiznala, že její ložnice je hrozná. Absolutně nevím, proč by to kdokoliv dělal. Viděli jste ložnici si na Terence, však ten tam nemá ani židli na tož rám postele. Tady Viktorie má dokonce DVD přehrávač, televizi, v ložnici a queen size bed. Já do svých 18 neměl ani pokoj, jsem spal v obýváku třeba. Túto roletu som kúpila s domom, čiže bola zadarmo. To je na tom najlepšie. To k tomu baráku šla jenom roleta, ale tak aspoň něco, že? K tomu baráku Terence šli zdarma díry v nosných stěnách, střeše a rozích. O tom, že ten barák je tak na demolici, ani nemluvě. Dneska tu máme pro změnu bohatého šetřílka. Toto je moja vaňa. Je krásne čistá, ako nová. V škárach nie je žiadna pleseň, na čo som hrdá. Hádám, že to nikdy nepoužila. A to som ju nikdy neumývala, pretože som ju ani nikdy nepoužila. Asi bych to měl přestat stopovat co vteřinu. A užít si podívanou. No počká, ale kde se teda sprchuje? Na zahradě? V umývadle? Myje se vůbec? Mám členstvo do posilňovne, kde sa aj sprchujem. Rada pravidelne cvičím, som tam skoro každý deň. Jako čekal jsem nějaký hardcore, tohle jí dává smysl, když tam chodí každý den. Zatím to vypadá poklidně, ale nenechte se zmást, pak z čista jasna na tebe vypálí takovou perlu, že se posadíš na prdel. Tu skladujem svoj moč. V snahe ušetriť peniaze som začala cikať do sklenenej fľaše. Já to za křík, co k sakru? Náhoda chcela, že je to fľaša od limonády. Veľmi prenikavé. Čím dlhšie moč stojí, tým viac páchne. No shit, Sherlock. Proč to tam skladuje ale? A ne to třeba rovnou vylít. A co když máš děcka a ty děcka uvidí, je limonáda a ono to je ve skutečnosti moč a oni to vypijou. Na internete som sa dočítala, že moč môžete vylievať na kompost. Bola som nadšená. Prospejem kompostu a nebudem musieť splachovať. Jestli potřebuje na malou, tak si může zajít na zahradu rovnou, ne? Pokud tam teda nemá přímý výhled na sousedy. Ale pomimo toho by se tím ani nemusela trápit a skladovat tu moč v skleněný doze. Predtým som za vodu platila $30 mesačne. Teraz iba 20. Ušetrila som $10. Jako je to sice 200 korun, ale hasl je hasl. Plus ti to ještě pomůže vypěstovat, Bůh ví, co tam pěstuje. Cikanie je jedna vec, ale tiež som človek a chodím aj na veľkú potrebu. Čiže tak raz, dvakrát denne záchod použijem a spláchnem. Ale no tak, když už haslíš tak pořádně a i Greg z minulého videa to hovno spláchnul jednou za týden, aby ušetřil. To bylo hrozný a ty se utíkej podívat, teď nejsem jedinej s traumatizujícím filmovým zážitkem. Sporák je tiež z roku 1961. Konzumujem veľa vajíčok, pretože chovám vlastné sliepky. Keďže sú vajíčka u mňa na dennom poriadku, sporák je tiež dosť vyťažený. A stále funguje. Nice, Borka mají vlastní vajca, to nezní moc dobře. Ale WTF, jako jo, je to šetřílek, ale má v tom systém, co dává aspoň ten smysl. A ne jak ti předchozí účastníci. Plus má tam built-in sporák z 60, vintage jak cip a hlavně, že to funguje, což je nice. Taky velká šance, že to může vybuchnout, ale to už je jejich problém. Neprejde minúta, kedy by som nepremýšľala, kde a na čom by som ešte mohla ušetriť. Tak toto už je forma OCD, ale hej, já musím třeba kontrolovat, zamklít dveře 5krát po sobě. Mrazničku mám nastavenú na časovač v intervale 12 hodín. Takto ušetrím až 50% nákladov na elektrinu. Jako de facto je to box, který si tu teplotu drží i po odpojení nějakou tu dobu, ale pokud je to mrazák z 90. či 80. let, to ta spotřeba nebude moc ekonomická. To bych zvážil investici na novej. Túto tabuľku mám od roku 1989. Píšem si sem všetky výdavky za jedlo, za elektrinu, kúrenie, zábavu, narodeninové a vianočné darčeky. Jednoducho, absolútne všetko. Od roku 89 já nejsem schopný dělat týden v kuse videa, natož vést, kolik jsem spotřeboval kilowatt hodin každý den po dobu 20 let, ale na druhou stranu může do životopisu napsat expert v tabulkách po Excelu s 20 letou zkušeností.
Nice, teďka tam přijde straight white cis muž, který bude pravej opak šetření. Už tu začínáme klasickým pick-up truckem. So Steveom chodím niečo vyše roka. Sme vo fáze, keď sme sa dohodli, že vyskúšame spoločný život. Hele jo, zase ta Borka z minulého videa po otřesném rande by týpkovi šetřilkovi dala druhou šanci. I mean, je tu možnost, že by se dokázali zžít. Viktória je jediná milionárka, ktorá vyberá kontajnery. Cože ona je milionářka? WTF? Tak možná proto nepracuje, bo nemusí, bo jí dávalo smysl. Boli sme spolu už istý čas, keď som si raz u nej doma vedľa záchoda všimol sklenenú fľašu. Ups, no tak ještě, že to nevypil, přece jenom je tam nálepka limonáda. Mě by to reálně zmátlo. Víš co, vzbudíš se ve 3 ráno, chceš na záchod, chceš vyschlej a vedle záchodu máš limošku. Jako, dává to smysl. Koľko minieš mesačne na potraviny? $200 plus mínus? Naozaj? No dobre, tak 500. Čo ja viem? Jako 4000 korun na měsíc za kvalitní jídlo není zas přehnaně moc, ani na Česko. Předpokládá je, že v Ohiu mají větší roční výplaty jak my tady. Mikrovlnku. To sa ešte uvidí. Je novšia ako tvoja. Borec si na féra zbalil 2 kufry a mikrovlnku. Na jednu stranu, pokud je nová, nejspíš bude jí úspornější, jak ta, kterou má Borka. Na druhou stranu, WTF? Priniesol som si veci, ktoré sú súčasťou môjho šťastného života. Nabíjačky k rôznej elektronike, bežné veci, ktoré denne používam a nemienim sa ich vzdať. Borec reálně přivezl celou kuchyň sebou, to nebyla jenom mikrovlnka. Čo to je? Vrtačka. Kde ju môžem zapojiť? Kde chceš? Vrtačka je kus tvého šťastného života v cizím domě? Steve skúša moje pevné nervy. Priniesol si kadejakú elektroniku. O tomto sa budeme musieť porozprávať. Jako já ti říkám, to auto je jak skříň do Narnie. Kolik tam toho vecpal Borec? A na co je ti sound systém, když už Borka má jeden? A zeptal ses vůbec, jestli si můžeš dovést půlku bytu v lekní? Bo jako Borka vypadá dost překvapeně. Poznáš ma predsa. Vieš, že potrebujem merateľné hodnoty. Do svojej tabuľky? Presne tak. Ja nič také nerobím. Ale mal by si začať. To si nemyslím. Počkaj. Ľúbim ťa. Nice, oni už mají rozpory doslova v první den společného žití. Jako za prvé, ty víš, že Borka trpí OCD a ty jak na zlo si tam přivezeš doslova každý spotřebič ze svého baráku. Bych se nedivil, kdyby pull-upnul 2metrovou plazmovku. Nicméně jako trošku disrespekt, když jako je to pořád u ní doma a ona pozvala tebe k ní, you know, a je dost překvapená z toho, kolik všeho si vzal, nebo se aspoň domluvit dopředu, já nevím. To žartuješ? WTF, oni si zle dělají na schvál? To je nějaký jejich roleplay? Nebo to je straight up toxicita ve vztahu? To nechápu. Borec má doslova otevřený časopis a ty vypneš světlo. Počúvaš ma? Počúvam. Si tu jeden deň a na základe mojich výpočtov sa zvýši účet za vodu o 30%. To vieš už po jednom dni? Ty kokos, natolik bedlivě tě nesleduje ani TikTok či americká vláda pro boha. Ale na druhou stranu, Borec má na dobu společného pobytu soukromou účetní, co ti zčekne nejen tvoje týdenní příjmy a výdaje, ale i doslovný měsíc, dny, hodiny, minuty a možná i kolik si utratil a za co během vteřiny. Ale tak vždy si může zaplatit za svoje výdaje, ne? By pak celý problém byl vyřešen. Chcem, aby si začal cikať do fľaše. Prosím. Však Borec ti doslova může zajít na zahradu a pokropit hnojivo, nebo kytičky. Taky chtít tohle po někom je takový mech? To nemyslíš vážne? Nič sa nezmení, postavíš sa nad záchod a je jedno, kam sa budeš triafať. V tomhle má point, ale stejně tak můžeš pokropit rovnou zahradu. Nie je to nič hrozné. Je to iba fľaša. Jako jo, ale pořád je to jenom flaša s močí na jídelním stole. Ty si cikaj do fľaše a ja budem používať záchod. Koniec debaty. Budeš mať vlastnú fľašu. Ja moju, ty svoju. His and hers. Nice, 2 flaše pro pár. Zajímavé, ale zase připomínám, může si tam dojít a pochčít zahrádku. Ty flašky jsou zbytečné. Pozvala som rodinu na večeru a preto dúfam, že ušetrím a potrebné prísady nájdem niekde zadarmo. Borka chce rovnou trávit celou svoji rodinu, WTF. Ale jestli tak chce žít, teď si žije, ale pro své hosty si aspoň koupit víc fresh jídlo by nebylo tak od věci. Je tu veľa šalátu. Nemám čas sa tým prehrabávať, jednoducho to rýchlo prezriem, či je niečo použiteľné. V Americe nějak moc vyhazují salátu. Jeden plus je, že se hrabe v rukavičkách, ale na druhou stranu, když už se hrabeš v rukavičkách, tak to nesvědčí o super dobrém jídle, ale na třetí stranu s rukavičkama nekontaminuje jídlo, ale na čtvrtou stranu to jídlo už je doslova vyhozený v kovovém kontejneru s ostatním vyhozeným jídlem. A už se v tom motám, ale getuješ point. O nie, toto je silná káva.
Príšerne to zapácha. Má cenu to vůbec otevírat, když to smrdí? Není to už indikátor toho, že to jídlo bude nepožívatelné? Pokud to teda není pytel tvarůžek. A piči, teď bych si dal ty tvarůžky mňam. Vidíte to? Rýža a čipsy. Poklady doslova zadarmo. To je z toho pytle, co smrděl, nebo to už je jiný pytel? Uniká mi trošku kontinuita. A jinak fuj, to je naféra, nezabalená, uvařená rýže v odpadkovém pytli. No nepovídej, že tohle naservíruje svý rodině. To by se museli nenávidět do morku svých kostí. Limetky. Bro, to jsou už vyždímaný a nasáklý limetky vším, co leží v tom kontejneru. To je hnus. Vonie to pomarančovo. Našla som tu 3 koláče a sú absolútne zadarmo. Ok, dobrý, koláče ji nechám. Jsou celý a jsou zabalený. A ne jak ty limetky s rýží v pytli. Jaj, padá tu všechno. Páni, vyzerá dokonale. Jahodový? No, popravdě to vypadá jako jeden lidský otvor, ale plus je, že je to v celku a ještě ho krysy nestihli sníst. Listy divého viniča. Chystám sa pripraviť čerstvú rybu na pare, takže ju okorením, pridám cesnak a zabalím do týchto krásnych listov. Popravdě tohle je poprvé, co někdo používá něco z přírody a nejenom z kontejneru. Do listů révy se zabaluje rýže s masem a je to k sakru dobrý, takže toto cením. Namiesto šalátu kúpeného v obchode si rada pozbieram rôzne zelené listy a spravím z nich lahodný šalát. Jako fair play, jen musíš znát květinky a lístečky. Největší problém bude s hřiby, to tam jestli mysneš, tak to nebude fajn. Jo, a taky to při nejlepším sbírat daleko od cesty, aby to nebylo 3krát pochcaný pejskama. Pripravujem večeru a zrazu som si uvedomila, že sa nejako pridlho sprchuje. Ne, Borec si dal sprchu, to jak si může dovolit, to jako nemá zaplacený fitko a nechodí tam každý den, aby se mohlo sprchovat tam, ale jako jo, Borec si nemůže zajít do fitka jak Viktorie, asi, takže ani já nevím, kde jinde by se mělo sprchovat, to jako má jít k sobě dom. Počujem, ako prichádzam o peniaze. Jako to ano, ale jedna sprcha tě nebude stát víc jak $1, ne? Nebo možná bude, kdo ví, možná se tam sprchuje Borec, nevím, 2 hodiny. A pokud by to byly 2 hodiny, tak to by štvalo i mě. Toto musí prestať. Odmietam tolerovať jeho plytvanie vodou a peniazmi. Hej, to žartuješ? Ty kokos, Borka na féra vypla vodovod. Mohla mu pak jen dát měsíční vyúčtování za energie, ale i tak se to dá vyřešit, I guess. Keďže si tvrdohlavý, musela som radikálne zasiahnuť. Takto sa to nerobí. Okamžite mi zapni tú vodu. Správaj sa hospodárne. Nie. Ako inak ti to mám vysvetliť? Takýmto spôsobom určite nie. Zapnem vodu, ak sa podvolíš. Já mám otázku, jsou vůbec spolu šťastní? Bo ani když jsou spolu a nehádají se, tak vypadají unuděně. Keď prišiel môj syn s rodinou, Steve zúril. Tak počkej, ona má syna a aj synovi dá jídlo z kontejneru? Kámo, chudák dítě. Aby som ušetrila za elektrinu, vymyslela som si vlastný vynález. Jak jako vlastní vynález? To jako postavila? Nebo stačilo koupit grill, I guess? Nebo si udělat ohniště z šutru na zahradě? A popravdě toto vypadá jako mini válcová pec. Nepec? Reálně na tu rybu by stačil čistě oheň. Lol. Zlatko, mám niečo odniesť? Vezmi čaj, prosím ťa. Iste, však to nie je moč. Nie. Toto bylo dobrý, to typkovi nechám, to bylo vtipný. Moja matka je z Kúpaňa. Doteraz som sa s tým nezmieril. Počkej, tak toto je její syn? Já myslel, že ten malý prcek. Tak počkej, Borka už je teda babička? To jsou mi zvraty. Vyprážané zemiaky a šalát z listov, ktoré som sama nazbierala v lese. A co se tak tváří kyselé? Jestli Borka ví, co sbírá a není to počúraný a poexkrementovaný, řádně umytý a připravený, tak je to nejvíc normální salát, I guess. Za mě je horší ta rýže a limetky z kontejneru. Toto je koreň z lopúcha. A to je čo? Všetko je, dúfam, jedlé. Borec reaguje, jako kdyby viděl salát poprvé v životě. Vieš, že minule sme mali problém s hríbmi. Snáď sa to nezopakuje. Nie som žiaden odborník na hríby. To nie, ani ty, ani my. No tak to už je pak jiná situace. Ale takhle před jídlem zandat, že no jo, jednou nám dala houby a já se z toho potamto. Jo, a taky věděli jste, že na trávu chčou psi? Wow, to musí být tak fajn a přátelský posezení. Kdy ti týpek kazí chuť k jídlu ještě předtím, než to jídlo vůbec dostaneš? K sakru, týpek prostě nedá se lidem najíst. Neskončím v nemocnici? No neviem, je to ako žuvačka. Jedl někdy houby? Koláč je z tunajšej cukrárne.
Mám aj trochu obavy vám povedať, odkiaľ ho mám. Proč mají vždy potřebu říct, kama to je? Jako jo, vím to byla řečnická otázka, je to na 110%, protože tě o to žádá režisér, aby dostal reakce od lidí, ale u toho koláče bych ani nepoznal, že byl v koši. Ako vie, že nie je pokazený, alebo nedopečený, alebo starý a po záruke? Viem, bol zabalený v nepoškodenom obale. Jako to by byla docela velká náhoda, aby nedopekli dort a zabalili ho nehotový. Plus to bylo v nepoškozeném obale a dat to mohla vyzkoumat z obalu a to ani nevím, jestli udělala. A kdyby byl nějak extra zkažený, tak tímto momentem sedí na záchodě, bo to ochutnala, takže I guess je to v pohodě. Pyré z divokých jahôd z mojej záhrady. Umýla si ich poriadne? Prestaň už. To je fucking pyré z jahod z vlastní zahrádky a i s tímhle má borec problém. To je legit to nejvíc organické jídlo, co bys mohl dostat, bo močí zalívá hnojivo a ne samotný jahody, předpokládám. Taky nemá rád saláty, nemá rád houby, teď má problém s biojahodami. Jeho strava je co? Burger s hranolkama? Bola som trochu sklamaná, keďže Steve ako jediný koláč neochutnal. Ale medzi nami je také silné puto, že nás viac vecí spája ako rozdeľuje. Za boha jsem neviděl ani jednu věc, co by vás nějak poutala. Legit z toho celého sestřihu to vypadá na nejvíc toxický vztah. Nemám slov. Nie len, že Viktória našla dostatok jedla pre všetkých, ale ešte to aj výborne chutilo. Nice, konečně to někdo appreciatenul a zakončil to v hezkém duchu až na jejího syna, ten prudil až do samotného konce. Pak ještě Viktorie dala dárek svému borcovi a to vyhozený vysavač, ale jinak všichni pak vypadali ke konci šťastně, až na toho syna, ten tam furt prudil. A až na tu moč a ten kontejner, to bylo v pohodě. Pokud pominu silný OCD, byl to zatím nejklidnější díl a s nejvíc normálním účastníkem. A jak jste si to užili vy? Dej vědět v komentářích, já mizím na vlák a vidíme se příště.